Čemu se věnovala Agáta během první světové války? Čemu se věnovala Agáta Christie během první světové války? Mám tady možnosti, rovnou řeknu. Mm. Pracovala jako řidička ambulance, byla vychovatelkou, anebo působila jako dobrovolná zdravotní sestra a lékárnice. Čemu se věnovala během první světové války Agáta Christie? Teda vychovatelka bych neřekla. Vychovatelka, řidička ambulance Mhm. a pak je tady dobrovolná zdravotní sestra a lékárnice. Já dám něco, co je možná úplně nejmíň pravděpodobný. No, tak si myslím, že bude ta dobrovolnice, asistentka, jako v lazaretu, že by pracovala. Takže je tady možnost dobrovolná zdravotní sestra a lékárnice. Něco takového, Ano. tak to bych řekla. To byste řekla, že působila jako dobrovolná zdravotní sestra a lékárnice. A jestli jste udělala dobře, udělala, cinklo to tam, je to tam. No, tak to ošetřovala, no jo. Já vám to řeknu, v průběhu první, druhé světové války pomáhala Agáta jako dobrovolná sestra a lékárnice. Získané zkušenosti, zejména co se týče práce s léky a jedy, se jí později hodily při psaní detektivek. No jo, jasně. Tak, je to no, tak? Jasně. Jede. No, tak skvělý. Já jenom vím, že na nějaký čas se ona i někde ztratila. Vůbec No měla důležité je, že jste teď vybrala tu správnou možnost z těch Super. možností, tak ať přinese štěstí i za pár minut, protože skutečně dívám se na hodiny 19. se nám blíží, ale nebojte, Blondý, v pohodě, zahrajeme, pošleme